Krásný večer, vážení přátelé. Dnes máme 3. dubna 2019 a vy posloucháte váš oblíbený a politicky nekorektní a pořad. A je to pořad tady pro vás, pořad jménem Dynamit, ve kterém si skutečně nebereme servítky. A já bych tady dnes přivítal jak Ivetu Richteříkovou. Hezký večer, vážení a milí přátelé. Tak i dnes mimořádně předsedkyni Spolku Svobodné rádio Soňu Zikmundovou. Krásný večer, vážení a milí posluchači a milí přátelé. Tak, a protože máme tady dneska to téma toho anonyma pana VK, ke kterému se já ještě potom vyjádřím, tak máme tady i příspěvek od Soni Zikmundové, takže prosím. Já děkuji, Martine. Já, pardon. Využiji toho, že Dynamit je opravdu dynamický a probírá se tady všechno, protože manipulace a Aeronet je téma, o kterém se dneska bude mluvit, tak bych ráda tady řekla svůj názor. Já jsem se totiž nad manipulacemi tohoto serveru, tohoto webu zamýšlela. Pardon. A napadla mě taková velice nepříjemná věc, skoro jsem z toho měla husí kůži. Řekla jsem si, že se musím o tuto myšlenku s vámi podělit. A tak jsem sedla a napsala jsem pár řádků, takže milí dynamitáci, poslouchejte a jsem zvědavá, co na to řeknete. Konec konců mě zajímá i potom názor obou hlavních tedy představitelů Martina i Ivetky a vůbec vás z pořadu Dynamit. Takže poslouchejte, zkusím vám to sdělit. Ať už budeme posuzovat působení manipulanta VK jakkoliv, je jednoznačné, že nás ovlivňuje velké nic. Velké kulované nebo VK, jak říká jeden náš posluchač. To je poměrně úsměvné. Co už úsměvné není, je využívání neviditelnosti, za kterou ukrývá VK zodpovědnost za jakékoliv informace ovlivňující větší počet čtenářů či posluchačů, tedy konzumentů. Nad anonymem si slušný člověk odplivne. Jsou opovržení hodní. V případu VK to platí stejně. V čem však vidím největší nebezpečí, není to, že je zde evidentní spolupráce s informátory tajných služeb, kteří pracují pro politické subjekty, a VK to v rámci ovlivňování myšlení konzumentů, zvláště pak před volbami, implementuje do hlaviček svého stáda. Zákulisí teď nehodlám posuzovat ani v dehonestaci nominantů na kandidátkách, zvláště pak národoveckých, konkrétně SPD, kteří mu tak hluboko leží v žaludku, ale že experimentuje s duševním zdravím všech, kteří si neuvědomují, že zde vytváří Matrix, jakési testování účinků virtuální reality na občany. Virtuální kazatel jediné a správné pravdy. Velmi nebezpečná disciplína. Řízení davu smyšleným subjektem za jejíž maskou se může beztrestně skrývat cokoliv. VK je nebezpečný precedens, získání důvěry a následně bezúzdná manipulace a vytváření chaosu. Novodobý Goebbels, vyšlechtěný současnou technikou. Uchování si zdravého rozumu bude v budoucnosti i díky takovým dobroserům, jako je VK, čím dál těžší, neboť žijeme v absurdistánu, s totalitní budoucností. Chtěl jsem tím říct, že nás může čekat cokoliv. I to, že pan VK, ať se tváří seriózně, může jednoho dne přijít s tím, že mluvil s Marťany nebo s mimozemšťany, zrovna tak jako Juncker v čele Evropské komise. Takže toho já se bojím. Toho, že je to precedens, kdy někdo nebo skupina lidí, která vlastně vůbec nikoho nepředstavuje, pouze mocenské zájmy, bude tímto způsobem
ovlivňovat občany a konec konců i třeba celé lidstvo. Takže to je jenom takovej můj příspěvek do vašeho pořadu. A pokud chcete na to téma se ještě nějakým způsobem rozhovořit, tak vám dávám prostor, vážení milí posluchači. Já jsem jenom chtěla upozornit právě na ten Matrix, na to nekonkrétno, situaci, která není reálná, vymyšlená, tak to nás může také čekat a k tomu vlastně takovéto pořady směřují. To je ode mě všechno, já vám předávám slovo a děkuji za čas, který jste mi vyměřili. Tak určitě jsme rádi, že jsi tady s námi. Já bych se k tomu teda vyjádřil, ono máš pravdu, všechno by to bylo takové hezké a určitě bychom se mohli takhle bavit nad tím, pakliže to je na úrovni nějaké věcné nebo politické, tak to beru, tak můžeme se bavit o panu VK. Může to být taková korektní debata, nebo prostě můžeme kritizovat jeho dezinformace, tyhle ty věci, ale teda musím říct upřímně, to, co si dovolil vůči Vladimírovi Kapalovi, on teda říkal nějací šílení redaktoři, každý ví, že to byl sprostý útok na Vladimíra Kapala. A já jenom chci říct, že pan VK prostě tohle překročil takovou prostě hranici, kam slušný člověk nevstoupí. To znamená, abych nikomu předpovídal jeho smrt, predikoval, jak používá jeden člověk, tak to mi přijde, že to je opravdu odporný. A pan VK, ať se na mě nezlobí, tak se dostal na úrovně takového pašíka z farmy zvířat, který si říká Napoleon. A bohužel pan Tapin se chová jako jeho pomocník, jeho prasátko Pištík, a k tomu jim sekunduje administrátor, a to je takový pes, který vlastně se stará jim o ochranu. A to uskupení těch ironeťáků, tím nemyslím posluchače, kteří si to občas poslechnou, protože by se náhodou mohli něco dozvědět, ale ti takový ty jeho příznivci, kteří říkají, pan VK říkal, pan VK má pravdu, pan VK tohle, tak to je taková farma zvířat, takových těch různých zvířátek, který se plácejí v tom bahně a přitakávají. A když pan VK změní nějaký názor nebo pohled, tak oni na to zapomínají. To bylo přesně jako v té farmě zvířat od George Orwella. Takže je velice smutné, že když to slyšel pan Tapin, tuto jeho větu, tak ho prostě nějakým způsobem nekorigoval. Ačkoliv on si teda hraje jako údajný novinář na toho správného člověka, který prostě všechno ví a všechno zná, všechno má prostě podložené, neví nic dál. Jenom jednu věc taková, a už tady byla i zmiňovaná, že on zmiňoval přístroje pro virtuální realitu firmy HTC s ayahuaskou. To je něco jako zmiňovat třeba cukr a já nevím, nějaké tvrdé koření. Tak tohle to je prostě opravdu nebezpečná manipulace, protože používání těch virtuálních přístrojů, když je budete používat chvilku, se vám nic nestane. Ale mohl by pan VK vědět, že použitím ayahuasky se vystavujete smrti a jsou tam různé, například různé takové věci, že můžete dostat schizofrenii, můžete dostat, já nevím, cukrovku, zvýšený krevní tlak, takže při použití této drogy vám jde doslova o život. A když už teda pan VK se chtěl o tom svobodně mluvit, tak byla jeho morální povinnost, protože má nějakou zodpovědnost, nebo by aspoň měl mít zodpovědnost, upozornit na to, že prostě tato věc je velice nebezpečná. A pan Tapin mohl si aspoň něco zjistit a měl říct, ale VK, teď je to velice nebezpečná věc. Jo, nic takového neřekl, protože ten člověk nic nezná, nic neví. A prostě jenom je tam jako moderátor, protože je slyšet. Je to prostě něco strašného, takže farma zvířat Ironetu je opravdu sekta a já jenom když vzpomenu na různé ty nadávky od pana Suchoje, od pana Bruntypíra, a to nám tady psala ještě do diskuze jedna posluchačka, která říkala, že když se mě tenkrát zastala v té diskuzi, tak on jí nadával, protože si myslel, že takové názory mám jenom já, takže já se vydávám za nějaké další osoby. No, opravdu je to vidět, že to je skutečně taková sekta. Další takový ty přisluhovači, jako například
zvědavá matka a tak dále, takže jestli skutečně nikomu nevadí, že pan VK tady nikomu předpovídá smrt Vladimíru Kapalovi a ti lidé to furt považují za normální věc, za věc, která prostě jako je naprosto korektní a dál prostě pana VK berou za svého příznivce, tak opravdu těch lidí je mi velice líto. A Iveto, prosím. Tak já bych vám chtěla oběma poděkovat za ta vyjádření. Jednak to, co teď říkal Martin, tak samozřejmě s tím nelze než souhlasit a velmi tedy sofistikovaný příspěvek od kolegyně Soni. Skoro už mám pocit, že k tomu není moc co dodat. Koresponduje to i s tím, jak o těch věcech samozřejmě také přemýšlím já, protože je to něco, co je pro nás na alternativě, pro nás pro všechny nesmírně důležité, protože všichni tady děláme, co je v našich silách. Proto, abychom, a včetně našich posluchačů nebo jejich drtivé většiny, proto, abychom změnili tu situaci, která pro nás v České republice a pro lidstvo konec konců vůbec nevypadá dobře. Takže já začnu tady z toho konce, asi co jsi říkal ty, Martine. Je to opravdu, těžko se o tom vůbec hovoří, jaký způsob zvolil pan VK proto, aby čelil erudované argumentaci naší, tedy především Vladimíra Kapala. Ale když se nad tím zamyslíme, tak ono je to vlastně logické. On totiž nemá argumenty. Proto on hraje na emoce a vybral si zrovna takovou velmi bych řekla už temnou i nebezpečnou záležitost, protože všichni to známe, že o druhých raději jen dobře a rozhodně někomu nepředpovídat cokoliv zlého, protože ano. Se to, i kdyby jo, člověku nešlo o toho člověka, ale když vám půjde jenom o sebe samé, no tak člověk v takovou chvíli si okamžitě, kdyby ho vůbec měla taková myšlenka napadnout, tak si řekne halt, pozor, protože kdo jinému jámu kopá, sám do ní padá a velmi snadno se to může proti člověku obrátit. Kdo posloucháte DVTR a KSB, čili koncepty sociální bezpečnosti, tak víte, že se tomuto jevu říká efekt opičí pracky. Prostě něco takhle založím nebo řeknu proti někomu druhému a šup ho, ono se to obrátí proti mně. Ale co je ta hlavní myšlenka, kterou jsem chtěla s tím spojit, je to, že on skutečně nemá argumenty pro na emoce, nebo prostě musí stavět na něčem úplně jiném. Poněvadž, vážení přátelé, počítejte se mnou. Pokud se týká útoků na SPD, které se týkaly pana Kobzy, tak ty několikrát vyvracel pan Kobza sám. Kdo poslouchá naše rádio, tak věděl už dopředu dávno, jaká ta situace je ve skutečnosti, protože v pořadech s panem Kobzou se o tom mluvilo a mluvilo se o tom ještě v předstihu, než vůbec vyšly ty články, domnívám se, mám takový pocit, než vůbec vyšlo na Aeronetu, než tam vyšla ta snůška lží, kterou nebudu ani opakovat, abych zbytečně nepodporovala ten matrix, který se tady vytváří záměrně, je tu vytvářen a o kterém hovořila Soňa. Takže to je jedna věc. Druhá věc, pan Ivan David, kde zase se objevily v jednom z článků informace, že měl odejít z nějaké schůze a velmi naštvaný a tak dále a objevily se tam různé spekulace. Také nic z toho není potvrzeno, pan Ivan David je stále lídrem kandidátky SPD. Potom tam byl článek o té paní Levové, ten článek byl úplně mimo mísu, protože přece, když volby dopadnou ve prostředí,
prospěch toho subjektu, který podporujeme, tak proč bych je napadala, i kdyby tam tedy nějaké nesrovnalosti byly. Nehledě na to, že tam se s plnou parádou ukázalo, pokud tedy ty takzvané odposlechy byly skutečnými odposlechy, no tak to je situace, která je alarmující, to znamená, že tedy si máme myslet nebo důvodně mít podezření na to, že členové komisí volebních jsou odposloucháváni, a nehledě na to, že kdo a odkud, pokud by něco takového se dělo, ono to vůbec nemusí být pravda, protože to byly takové i strašně špatně tomu bylo rozumět. Odposlechy, které jako mohly být a nemusely být, já jsem to nějak zvlášť neskoumala, ale celé to bylo prapodivné. Takže to byla další kauza. No a potom, pokud se týká té kauzy nebo situace s panem Volným, no tak to je prostě něco, co se u nás řešilo. Několikrát tam zaznělo vysvětlení od předsedy SPD, pana Tomia Okamury. Prostor dostal i pan Volný. No a už je tedy na lidech, aby si udělali samozřejmě na to názor. Čili tím chci říct, že skutečně pan VK nemá žádné argumenty. A proto se musel opět tím svým vysoce manipulativním způsobem opřít do Svobodného rádia, respektive v tomto případě jednoznačně do pana Vladimíra Kapala, našeho váženého a milého kolegy. Což samozřejmě nikoho z nás netěší, a já si myslím, že podobně uvažují a přemýšlí i naši posluchači. Takže to je jedna věc. Další věc tady k tomu. Samozřejmě, že jsou lidé, kteří se vyděsí, když takové informace čtou a ztratí naději nebo víru, což je nedobré pro celé naše vlastenecké hnutí, ale především i pro ty lidi, protože vezměme v úvahu, že o politiku, o to dění se zajímají většinou, zase drtivou většinou, lidé, kteří mají srdce, kteří mají duši, kteří mají rádi naší vlast, a takové lidi to skutečně může velmi třeba i rozčílit, myslím si. Nicméně zdaleka ne všichni se tím nechají rovnou strhnout na druhou stranu, o čemž svědčí i mnohé příspěvky v diskuzi, a já jsem z nich vybrala jeden, nebudu ho číst celý, držte vteřinku, než to tady najdu. Tady jeden pán v těch příspěvcích se pozastavoval nad tím, že Aeronet je velmi antisemitský web, který zvlášť poslední dobou, dejme tomu poslední rok, rok a půl, on to tady tedy nespecifikuje, neustále útočí na Židy, prostě na všechny Židy, ne na ty Židy, kteří dělají to zlo, ale prostě na všechny Židy, padni komu padni. A ten pán tady píše, jak to, že tady mohou čtenáři mít antisemitské výlevy a někdy dost drsné, podle mě za hranicí zákona, a nikdo po nich nepátrá a netrestá je, nebo to teprve přijde, je více alternativních serverů. Takový pan Stvora, šéfredaktor a vydavatel Zvědavce, byl odsouzen jen za přepublikaci nebo odkaz na antisemitský článek, či snad ani nebyl antisemitský, jen zpochybňoval holokaust v jeho oficiální verzi, nejspíš počet obětí. Pan Stvora se o Židy jen otřel a hned měl potíže. Úzkostlivě nyní cenzuruje diskuzi. Něco antisemitského je hned smazáno.
Nesouhlasím s tím. Vážím si svobody slova a děkuji, že alespoň zde je, díky pane VK, jako ta svoboda slova, jakože. Ale jak to, že ptá se ten pán, tady je a jinde ne? Vážený pane VK, nemanipulujete s námi? Ptá se ten přispěvatel. A pak tady ještě píše něco dál, to už číst nebudu. Chceš k tomu něco, Martine, nebo Sonja, jestli já jenom chci říct něco. Vážení a milí posluchači, já se s vámi loučím. Přenechávám tento pořad hlavním aktérům, Ivetce a Martinovi, a já vás jdu poslouchat. A abych řekla pravdu, jdu se podívat, co dělá Vladimír, který vysílal, a potřebuju mu zřejmě asi upravit nějakou večeři nebo něco takového. takového normálně lidského. Já ho jdu zkontrolovat, jestli nemá hlad. Jenom závidět, že má tvoji skvělou dobře. Večeři. A já budu poslouchat zase vás, jste skvělí a nenechám si to ujít. Takže loučím se s vámi, vážení a milí posluchači, a brzy naslyšenou. Nechám vás tady v tomhle dobrém spolku. Dobře, nashledanou. My děkujeme samozřejmě. Díky moc a hezký večer. Já bych jenom ještě tady k tomu dodal jednu věc, protože já si taky lecos pamatuju a pamatuju si některé detaily, a to takové, že pan VK říkal, že je věřící teda v Ježíše Krista, on nemluvil o církvi. A mě by teda zajímalo, protože já si Ježíše Krista si vážím jako člověka, protože Ježíš Kristus opravdu žil, nebyla to žádná nějaká virtuální osoba na rozdíl od pana VK, tak se ptám, jestli teda, když teda věří v Ježíše Krista, já si myslím, že by ho Ježíš Kristus za to moc nepochválil, protože Ježíš Kristus by takhle nemluvil o svých oponentech. Určitě by jim nepředpovídal smrt a tyhle ty věci, takže jako já si myslím, že pan VK, když to vememe na té víře, když on teda jako je věřící, tak já nevím teda, jak si slučuje s jeho vírou, když takové v zoufalství prostě nikomu něco, jak bych řekl, takzvaně nepřeje, ale prostě předpovídá mu to. A Je otázka, do jaké míry je to jenom o té předpovídání a tam o tom předpovídání a tak dále. Dál tady byla taková věc, když jsme u těch věcí, že tady také zazněl názor, že pan VK neříkal, aby lidé nechodili k volbám. Ale já vám řeknu jednu věc, on to řekl, ale řekl to mezi řádky. Já, když tady budu mít pořad a každý den budu nadávat na SPD a budu říkat, já nevím, tady 40x, 20x, že já k volbám nepůjdu, tak tím pádem ty lidi, když já budu přesvědčivý, tak řeknou, ale tak on nám řekl, tak já vlastně, on nejde k volbám, tak já taky nepůjdu. Takže vlastně řeknu lidem mezi řádky, nechoďte tak k volbám. Určitě, samozřejmě. To nejvíc platí v podstatě to, ano. Ten vzor, jo, takže když řekneš, jako vy dělejte, jak myslíte, ale já nepůjdu a přitom si autorita. No, tak si myslím, že těmi lidmi, tak to samozřejmě hodně ovlivní. Takže takovýhle věci. A jak říkám, je tady určitá taková, měla by to být taky nějaká odpovědnost prostě těch lidí, kteří vlastně mu dávají takhle prostor, aby když teda mají tu svobodnou diskuzi, tak aby také oni byli odpovědní a minimálně v tom, prostě kde říká nesmysly, tak aby mu oponovali, ale prostě tady je to o tom. A oni tam občas tam někdo oponuje. Občas tam někdo oponuje, ale já jsem slyšel, protože vše u nás se říká, jak jsme strašně nedemokratický a nepouštíme telefonáty. Mimochodem teďka volal posluchača, protože Iveta měla prostě tady nějaký k tomu komentář, tak já jsem to nechal, aby to v klidu dořekla, protože si myslím, že je to potřeba, aby měl člověk klid říct svoji myšlenku. Takže já teda nevím, ale já jsem si nevšiml, že by v těch pořadech byla nějaká oponentura, že by tam někdo zavolal a řekl s panem VK nesouhlasím. Když tady byl pan Volný, tak tady byli i lidé, kteří s ním souhlasili, nesouhlasili s panem Vladimírem Kapalem. Tak jaká nedemokracie, jaké to, že tady nejsou slyšet jiné názory. Ty názory tady jsou slyšet, ale samozřejmě, když je někdo nekultivovaný a tak dále, tak nedostane prostor, nebo prostě když hrubě uráží, tak se taky může stát a zcela ve výjimečných případech, že prostě ten jeho hlas tam nebude ani na tom záznamu, protože já si myslím, že
demokracie není o tom, že si každý může říct úplně cokoliv. Je tady potřeba nějaký mantinel a nějaká slušnost. A nemyslete si, že když tohleto je internetové rádio, takže prostě tady nebude nějaká slušnost a nebude tady prostě nějaký pořádek, protože jako my tohleto odmítáme. Jestli samozřejmě někde jinde to dělají tak, že prostě mají takzvanou demokracii, takzvanou, jak se jim to hodí, no tak jako... Ale Martine, ono je to ještě bych řekla trošku jinak. Jo? My jsme prostě rádio alternativní, ze kterého zaznívají ty názory vlastenecké a také fakta, o kterých se lidé z mainstreamu vůbec nedovědí. Takže nechat ještě u nás zaznívat ty názory nějak ve větším, které v podstatě můžete všude číst, všude je slyšíte, zapnete rádio a slyšíte to na každé stanici, zapnete si zprávy a slyšíte tam prostě ty snůšky dezinformací a lží, no tak to by bylo naprosto kontraproduktivní. Jo, proto my máme jiný názor, opačný, alternativní, oproti tomu názoru, který jako jediný správný razí ta vládnoucí klaka, která tady z nás chce nadělat otroky a ideálně nás všechny ještě vyhubit. A proto prostě u nás slyšíte to, co jinde neuslyšíte. Víš, takhle to je. Ano. Prostě my nejsme veřejnoprávní rádio, které by mělo, tak by mělo správně fungovat veřejnoprávní rádio nebo televize, které platí lidé, tak tam musí nebo měla by být, není, dobře víme, že není, ale tam by měla být ta názorová pluralita, tam by měla zaznívat. Ale tam, jak víme, zaznívají jenom samé polopravdy anebo ještě více jednoznačné lži. Ale tam by to mělo být, ale ne u nás, protože my prostě prostřednictvím toho rádia, někdo to dělá prostřednictvím serveru, píše články nebo má třeba celý server a my to děláme prostřednictvím toho rádia, kdy vlastně burcujeme tu veřejnost, aby se k ní dostala ta fakta, ty skutečnosti a to, jak se ty věci mají. Protože spousta lidí si tohleto opravdu plete s nějakým veřejnoprávním médiem a naše rádio je rádio názorové a my prostě razíme nějaké naše názory, na kterých se prostě shodneme a tak to prostě je. Máme na to zcela právo. Někteří posluchači se mylně domývají, že nás takzvaně vlastní a že po nás můžou požadovat prostě toho pana Kalouska, že byste si v neděli pozvali, nebo tu paní Němcovou. Ale těch posluchačů je potřeba říct, je minimum a drtivá většina. Naopak jsou naši milí posluchači, milí přátelé, kteří nás i podporují. Za tu podporu velice, velice děkujeme. No a vlastně ti posluchači, kteří se chtějí dozvědět informace a kteří také chtějí vědět, že v tom nejsou sami, kteří k nám, myslím si, že to je hodně lidí, kteří chodí k nám pro tu podporu, že prostě člověk ví, že je daleko více lidí, kteří takto uvažují a kteří se snaží té situaci čelit, takže vám všem dík a právě pro vás tady jsme. Já jsem ještě chtěla říct k tomu původnímu tématu to, co mě nejvíc mrzí, tak samozřejmě to, že se tříští vlastenecká scéna a že se odebírají hlasy tomu subjektu, který jako jediný může nějakým významnějším způsobem zasáhnout do voleb. To je samozřejmé. Ale co je možná ještě horší, je to, že ten server v lidech vyvolává naprostou bezmoc. Je to znát i z komentářů. Neříkám, že ze všech komentářů, ale z většiny těch komentářů. Lidé, když si přečtou takový článek, tak tam potom v těch diskuzích píšou v podstatě zoufale nebo napůl zoufale. A co teda máme dělat? A koho tedy máme volit, když říkáte, že už ani tato strana, ta je špatná a tamta je špatná a všechno je špatné a nikde ani světýlko naděje a podobně. A
To je jako něco, co je asi nejzhoubnější ze všeho. Protože samozřejmě ta situace je těžká shodou okolností. Já jsem dnes poslouchala kousek toho pořadu s panem astrologem, teď mě vypadlo jméno, Baudyšem, Antonínem Baudyšem, tak shodou okolností se tam na to asi dvakrát nebo třikrát také narazilo, že byť je ta situace složitá, tak ale že musíme prostě něco dělat, aby se vyřešila a že je potřeba mít naději a mít nějaké světlo, za kterým jdeme. A přesně to jsou situace, které znáte, přátelé, všichni ze svého vlastního života. Když se něco stane, když je něco obtížné a zdá se vám to neřešitelné, tak pokud tomu člověk propadne, pokud tomu uvěří, že to prostě není řešitelné, že z toho není východisko, tak obvykle to dopadne špatně. Ale jakmile začnete tu situaci řešit, děláte cokoliv v podstatě, proto, aby ta situace se zlepšila, aby se chyba napravila a tak dál, tak třeba to někdy dlouho trvá, ale k tomu východisku nakonec dojdete nebo dojdeme všichni. Ta situace se vyřeší. A tohleto je to samé. Takže to poslední, co kdokoliv z nás může potřebovat, je pocit bezmoci, beznaděje, defétismu. A to je to, co tento server bohužel je to strašná škoda, protože bývaly doby, kdy ten server přinášel cenné informace a člověk z něj měl docela dobrý pocit a rozhodně jsme nebyli sami, vždyť pan VK u nás vystupoval dlouhou dobu, ale to byla úplně jiná vystoupení, než jak to slyšíme dnes, i když já tedy ty pořady na Svobodném vysílači už neposlouchám. A neposlouchám je od doby, kdy jsem si to jednou otevřela a slyšela jsem tam takové věci o jediném člověku, nebo o nejdůležitějším člověku, na kterém momentálně závisí osud nás všech, nebo ne na něm, ale na tom, jak to uhraje s těmi silami zla. A to je pan prezident Ruské federace Vladimír Vladimirovič Putin. A od té doby jsem si ten pořad neotevřela. Ale ty jsi chtěl něco říct. Tak, tady nám volal posluchač, takže já bych ho vyzval, aby nám zavolal, aby potom nebyly nějaké fámy, že tady nebereme telefonáty a tak dále. Takže, vážený pane posluchači, byl bych rád, kdybyste nám, nebo paní posluchačku, kdybyste nám zavolali a my vás pustíme do éteru a můžete se vyjádřit jak k tomu tématu, co jsme. Tak k čemukoliv dalšímu. Tak k čemukoliv dalšímu. Takže určitě máte tady prostě prostor a já si myslím, jakože opravdu tady je skutečně další věc, že když pomineme vlastně v té diskuzi u nich nějaké ty lidi, kteří skutečně mají tu beznaděj, tak je opravdu vidět, a to už tady i zmiňoval kolega Vladimír, že prostě se tam buduje ta nenávist k židovskému národu a k židům obecně. Nicméně máme tady telefon, takže ho vezmu. A hezký večer, pořad Dynamit, slyšíme se. Ano, dobrý večer, zdravím dobrý všechny, večer. Zdravím i všechny posluchače, tady Vlastimil z okresu Prostějov. Já bych chtěl jenom tak v rychlosti nadnes takovou úvahu. Ano. Já si vzpomínám, že už vlastně při tom prvním incidentu, kdy pan VK napadl SPD, což bylo možná se pletu, myslím, rok 2017 před volbami. Myslím, že to tak bylo. Že už vlastně tenkrát se potom panu Kapolovi ozval nějaký pán, který vlastně tvrdil, že zná jeho identitu a je schopný poskytnout opravdu nějaké solidní informace, které by vedly k jeho odhalení. Vlastně teďka nedávno vlastně pan Kapal s paní Zikundovou zmínili v jednom pořadu, že se jim opět nějaký takový člověk ozval a že ten člověk by byl schopný ho odhalit. Já když na tím tak uvažuju, tak já si myslím, že i v té bišce musí sedět pár nějakých chlapů, kteří jsou opravdu vlastenci a byli by schopni tady toho vlastně zrádce a šmejda prostě tak nějak poslat
poslat nějak do mediálně tam, kam patří. Prostě já si Jenomže jestli ten Aeronet ohalé, není právě jejich projekt, jediná, rozumíte? Nemyslím těch dobrých, jo, ale právě tajných služeb. Bejte to sebe, Iveta. Já to jako přátelé, já na to důkazy nemám, ani je nebudu schánět, ale člověk se tomu dojmu na základě těch fakt, která máme, nemůže ubránit, že to je prostě projekt těchto těch služeb. Já bych tomu řekl jenom jednu věc, a to není žádná konspirace. Určitě se pan VK se zmínil o Janu Kopalovi, takže Jan Kopal ví, kdo je pan VK. A to je zajímavé, že to nevadí. To jako pan VK si necítí být ohrožen, že by třeba pana Kopala vyspovídávali, já nevím, novináři z mainstreamu, kdo teda je pan VK, ať to teda řekne a tak dále. Jo, a to je zajímavá věc, že jako při té takzvané profesionální práci těch mainstreamových novinářů, oni si některých věcí nevšimnou. Oni si nevšimnou, že prostě třeba Aeronet, nejenom, že třeba, já nevím, filtruje diskuzi, my filtrujeme diskuzi taky, ale my na rozdíl od Aeronetu nikomu nebráníme a nikdy jsme nebránili, aby navštívil náš web, aby si poslechl rádio a tak dále. To, jako Aeronet tohleto prostě v našem případě udělal a ještě minimálně v několika případech jsme se dozvěděli také, že někteří lidé dostali blokaci na IP adresu, samozřejmě dá se to obejít, ale tohleto si nedovolil ani iDNES a podobně. Na iDNESu, když tam nesplníte nějaké parametry, tak nedostanete registraci, nebo když máte registraci a napíšete nějaký příspěvek, který se jim nelíbí, tak vám zablokují účet, ale nikde nenastane taková situace, že byste dostal blok na IP adresu a ten server si nemohl otevřít. Jo, takže takové, ale v tom má prsty samozřejmě pan PES administrátor, jak jsem to říkal, ten prostě tohleto velice, velice často a rád dělá a je zajímavý, že on má takový ten slovník game over a tak dále, takže já myslím, že mu bude tak já maximálně do 25 let. A ale, víš co, ale já si myslím, že tady ani nejde o to, kdo to je. Tady jde o to, abychom si vysvětlili společně s našimi posluchači, v čem tkví to nebezpečí. Já bych to viděla hodně v té rovině, nenechme se otrávit, ať se děje, co se děje. Vždyť přece nikdo nemůže našknout svobodné rádio z toho, že bychom zamlčovali nějaká nepříjemná fakta. Jako vůbec ne. Ale pokud někde vidíme naději, tak ji vidíme v lidech, kteří podpoří ty, kteří mohou v tom něco udělat. A samozřejmě, čím těch lidí bude víc, tím bude větší podpora a tím více toho ti naši zástupci mohou udělat. Je samozřejmé, že pokud máte někde nějakých 10%, já si nesmírně vážím SPD, byť samozřejmě problémy tam jsou a nemusíme o tom hovořit, protože to všichni víme, však se o tom u nás otevřeně mluví. Vždycky se na to naši posluchači ptají a vždycky dostanou odpověď. Ale už jenom si vezměte v tom, jaký ohromný kus práce udělala tím, že začala všechny ty problémy v poslanecké sněmovně a do jisté míry i v éteru vynášet na světlo, že je začala ozvučovat. Vždyť se na to podívejme, většina lidí u nás pořád ještě neví, jaká je situace a jaké nám hrozí nebezpečí. SPD skutečně, jako ano, vevnitř tam to pan Volný a celá ta moravskoslezská, ta část strany z moravskoslezského kraje, tam to, k čemu došlo, tak svědčí o tom, že tam problémy byly, že tam byly neschody. To jako ano, ale podívejte se na SPD jako celek a řekněte jedinou situaci, kdy SPD nekopalo za nás. Já bych ještě řekl jenom jednu věc. Všichni říkají, že SPD není dokonalá strana a spousta lidí by si přála takovou tu dokonalou stranu, to znamená ty lidi, kteří by byli takzvaně, jak bych to řekl, čistě, takzvaně úplně stoprocentně, takzvaně nikdy by nebyli v žádné mainstreamové straně, jo, chtěli by být všichni stoprocentně čistí, všichni by měli být bez chyb, ale vážení přátelé,
nalejme si čistého vína. V jaké společnosti žijeme? Ta společnost rozhodně není dokonalá. K dokonalosti má hodně daleko. A vy byste v této společnosti chtěli dokonalou politickou stranu? No opravdu to asi žijete někteří z vás na jiné planetě. Takže zapomeňte na to. To je prostě fakt. No ale tak zase na druhou stranu je povinností té strany, aby se k té dokonalosti co nejvíce to je další věc. Ale to je jako každý z nás, každý člověk má nějaké chyby a správně by na sobě měl pracovat, aby je odstranil. Ale já jsem to chtěla hlavně přivést k tomu, že doopravdy vždycky to SPD za ty lidi kopalo. A když si to tak vezmeme, tak v rámci toho mainstreamu vlastně s výjimkou televize Barrandov, všichni jsou jenom proti SPD. To je taky neuvěřitelný ohromný tlak. Jo, když si to tak vezmeš, tak kdo píše o SPD, maximálně se o ní na Alternativě píše neutrálně, ale Alternativa vůbec o SPD moc nepíše, když tak píšou Parlamentní listy jenom fakticky, co se stalo. No a teď v této situaci se zastal, nebo respektive přinesl informaci protiproud, ten člověk a v tom protiproudu to nazvali správně, že někdo chce zničit SPD, ale na druhou stranu zase, že by o SPD nebo dokonce tam psali nějak vysloveně kladně, to se také říct nedá. No a potom, kdo se zastal, tak byl zvědavec. A jinak je to prostě obrovský tlak na těch pár lidí, kteří se snaží tady něco udělat. Ale já tady mám pro vás jeden článek, protože když se bavíme o těch volbách, tak samozřejmě je to na každém člověku, koho bude volit, teď třeba do Europarlamentu a příště zase někam jinam. Ale když si vezmeme speciálně ten Evropský parlament, tak si uvědomme, že SPD spolupracuje s kým? S Marine Le Pen, se Salvínem, s Hertem Wildersem. Takže já vám přečtu článek z dnešních Parlamentních listů, který má titulek To je nářez. Orbán, Salvini a Le Penová drtí všechno. Přesná čísla. Projekt Europe Elects, čili evropských voleb, shromažďuje výsledky průzkumů prováděných v evropských zemích. Výsledky nejsou nezajímavé. V Itálii zatím suverénně vede Liga Mattea Salviniho. V Maďarsku má dokonce Viktor Orbán více než 50% hlasů respondentů. A za zmínku stojí i Slovensko, kde druhou nejsilnější stranou jsou dle jednoho průzkumu Kotlebovci. A ve Francii Macronovo hnutí jen velmi těsně stojí nad národním shromážděním Marine Le Penové. Dál to číst nebudu, ale co z toho vyplývá? Z toho vyplývá, že čím víc tam bude lidí, kteří se spolu spojí, tak tím je to pro nás příznivější. Jo, já jsem si říkala, koho by tak bylo možné ještě volit, tak jsem si donedávna myslela, že třeba paní Konečnou z KSČM a pana Kohlíčka, no ale nevím, jestli si Martine viděl to poslední hlasování. No. O těch Afričanech, jak je diskriminujeme a jak jsme vůči nim rasističtí a jakou to je asi, já nevím, na 50 stránek, co všechno jako jim budou evropské státy povinny poskytovat, aby se tedy u nás cítili co nejlépe a hlavně, aby jim nic nehrozilo. No a to mě strašně překvapilo, že tito dva lidé, kteří doteď, pokud je mi známo, vždycky hlasovali pro národně, nebo prostě proti těm nesmyslům v Evropské unii, v Europarlamentu, tak oni byli pro. Tam byl jediný pan Payne, který hlasoval proti a potom asi 3 nebo 4 lidé se zdrželi hlasování.
Jo, takže ono skutečně není to žádná legrace, máme všichni velkou odpovědnost za to, koho zvolíme, protože to do značné míry bude určovat náš osud nejprve pro příští měsíce a roky a následně i v osud pro další desetiletí a osud našich dětí, vnuků a tak dále. Tak to jsem jenom k tomu chtěla ještě podotknout, že přesně jak ty si to říkal, člověk by strašně rád, kdyby mohl říct ano, tady to je na 100% to pravé, tam mám jistotu, ale teď mě k tomu napadl takový příměr, nevím, jestli je úplně na místě, ale to máte jako třeba i v lásce, tak když si vybírám nějakého partnera, tak bych taky chtěla toho ideálního, což se málo kdy povede. A kolikrát si člověk o někom myslí, že je ideální a potom se to ukáže a je to úplně jinak, čili musíme vycházet z toho, jaká je realita. Ono opravdu, já to ještě trošku vemu k těm zvířátkám, protože v tom je taky kus moudrosti, protože když jste slyšeli u nás tu farmu zvířat, tak on vždycky ten Napoleon alias pan VK, jak jim tam vždycky rozdává tu šlichtu v pátek, tak on to opravdu skutečně razí jako v té bajce, že soudruzi, podívejte se, soudruh Okamura sice pomáhá všude možně a takhle bere se za vás a tak dále, ale nevěřte mu, protože on určitě spolupracuje s tou nepřátelskou farmou, takže takováhle, tady přesně v tom románu byla vidět ty dezinformace. Nicméně, já bych teda zvednul telefon. Tak, slyšíme se? Ano, dobrý večer. Prosím, hezký večer. Hezký večer, slumte si prosím rádio. Už ho mám slumené. Povídejte. No, já vás všechny zdravím ve studiu i posluchače a tomu vašemu pořadu chci říct, víte, já jsem ten svobodný vysílač poslouchal, ale odešel jsem od něho a přešel jsem na vaše rádio, že bylo mi jasné, o co tomu VK jde. A já za komunistů jsem poslouchal denně Svobodnou Evropu. A pak jsem na těch komunistech nenechal nic suchou. Mm-hmm. A dneska s odstupem času vidím, že většina byly zavadějící polopravdy a lži a té pravdy tam bylo skutečně ano. Málo. A to samé příměr, dělá děkujeme. Ten svobodný vysílač. Mm. To samé. Takže Já vás v tom, co říkáte, podporuji a dávám vám za pravdu. Víte, ono, děkujeme moc za to, že se vám naše vysílání líbí a víte, ono, jako my se můžeme bavit, když je tady nějaká prostě ta kultura nějakých těch názorů, ale jakmile se to vlastně zvrhne na osobní útoky, tak jako jsme museli prostě ostřejš reagovat a ono opravdu skutečně je potřeba se někdy podívat do té literatury, jaké jsou manipulace, to znamená jak do George Orwella 1984, tak i třeba do té farmy zvířat, protože tam to všechno prostě vidíte a mnohé další prostě publikace, ať to zmínila, že jo, Iveta, že jo, pan Pjakin a tak dále, takže prostě děkujeme moc a přejeme vám hezký večer. A naschledanou. Vám taky, naschledanou. Naschledanou. Tak, aby to nevím. No, tady k tomu ještě vlastně jedna věc. Ano. Mě opravdu nejvíc mě mrzí to, že většinou, když jsem se dívala do těch diskuzí, tak v mnoha lidech to vzbuzuje tu beznaděj. Pak jsou tam nějací, kteří říkají jiné názory, tam je to úplně v pořádku. A potom jsou tam lidé, kteří reagují agresivně. A to je prostě taky jeden z důvodů, protože určitě někteří z těch lidí nás třeba i poslouchají, tak bych chtěla říct, opravdu nenechte se stáhnout do té
do toho pocitu, že nic nemá cenu a že je to všechno ztracené a že je všechno špatně. Jako není. Upřímně řečeno, globalistům a ani americkým státním elitám se de facto vůbec nic nedaří. Vůbec nic se jim nedaří. Podle těch plánů už dávno tady měl být v západní Evropě chalífát, Rusko už mělo být pod občanskou válkou, západní Evropa taky, my jsme teda snad měli pro ten Izrael být tou zónou a vůbec i pro stabilizaci Evropy většího klidu, no ale i tak bychom to měli těsně za hranicemi. A nic z toho se nestalo. A nestalo se to proto, podle mého názoru, že právě ty americké státní elity, které nikdy nepochopili, že nejsou světovládci, ale že jsou jenom nástrojem těch globálních elit, tak začaly okolo sebe kopat. A tím pádem vlastně ta situace už byla pro ty globální elity, které nechtějí, abychom se dostali do jaderné války, které si to uvědomují, k čemu by to vedlo, kdyby nechali řádit ty americké státní elity, tak byly vlastně nucené se obrátit na Rusko. Tím pádem Rusko to ustálo, Evropa to ustála, no a teď se bojuje dál. A vlastně já věřím tomu, a je to i logické, protože všichni jsme na světě, je nás tady 7,5 miliardy a každý člověk tím, jak je naladěný, tak dohromady vytváříme potom nějaké kolektivní vědomí a nevědomí a tak dál. Takže na naladění každého z nás, jestli jsme poraženečtí, anebo jestli naopak si řekneme, to zvládneme, nebo aspoň proto uděláme všechno, tak na rozpoložení a náladě a činech každého z nás záleží. Takže to mě nejvíc mrzí, že já tam prostě čtu ty lidi, kteří souhlasí a třeba si i zanadávají na ty, proti komu je tam zrovna ten článek psán, ale zároveň se vlastně bezradně, ne-li zoufale ptají, no a co teda mám dělat, tak jako si to mám jít hodit? To tam teda nevím, jestli tam bylo, jo, zrovna tohleto konkrétně řečeno, ale v tomto smyslu. Ale vem si ještě jenom jednu věc. Pan VK teda radí dobře, on teda říká, že nepodporuje žádnou politickou stranu, není to pravda, protože tam je odkaz na e-shop, který spravuje Adam B. Bartoš, předseda Národní demokracie. A dokonce pan administrátor se vyjádřil, že by lidé měli volit Národní demokracii. Je to naprosto nesmysl, když pominu prostě nekvality té strany a prostě různé věci, které já nemůžu podpořit, tak ta strana se samozřejmě nikam nedostane nikdy. Jo, takže to je opět hozený lístek těm mainstreamovým stranám a jestli si myslíte, že když teda pan VK vám radí, starajte se o svůj rodinný kruh, nebuďte teda multikulty a tak dále, že to stačí, že vlastně ty lidi se takhle vlastně zahledí do sebe, no tak to se plete. Tady k tomu mě ještě napadlo, jak pak se asi pan VK nebo člověk jeho typu stará o rodinný kruh, jo? Ano. Protože jestli on je, jak říká, velmi vytížený, protože velmi úspěšný, tak také nejspíš velmi vytížený pracovník, či dokonce majitel nějaké firmy v Německu a zároveň ještě dokáže napsat 2 až 3 články tohoto typu, ke kterým tedy najde informace tajného charakteru, jo? Informace, které jsou typu v utajení. No tak si říkám, že buď to nemůže být jeden člověk, že jich musí být několik, anebo potom pan VK musí být Superman. A jestli teda není Superman, nebo to nedělá víc lidí, tak v tom případě by mě zajímalo, kolik jemu zbyde času na rodinný kruh, který tak radí. No to je právě taková zajímavá věc, ale já si myslím, že to Německo, že to bude asi v Praze, jo, a že ty dotazy na počasí, protože mě tady prostě rozesmává ten dotaz, tak co VK, jak se ptal Tapin, jaké je počasí v Německu, já jsem si říkal, no tak stačí se pojít, jak je v Praze. Jo, takže to opravdu je, jako myslím si, že vypovídající a
jestliže to není přímo nějaký prostě agent BIS, tak je to člověk, který prostě s nima spolupracuje a oni ho různě využívají. To je to samý jako ten Michal a Pavel, ty také dehonestují SPD pod, já nevím, rouškou odhalování nějakých prostě zločinů a těch věcí. Ti pánové, ale já jenom, abychom nezůstali jenom u toho SPD, jo. Co teda mě nesmírně ranilo, já už jsem to naznačila, je to, jakým způsobem několikrát jednak hovořil a jednak i psal o Rusku a zejména o Vladimíru Putinovi. A to si můžete, přátelé, všichni najít. Já přečtu jenom asi pár vět tady z jednoho článku, který je někdy ze září. Tak tady je třeba, jakmile začne ruská armáda zjišťovat, že Gasudár se paktuje s Tel Avivem na úkor ruských spojenců a potažmo na úkor bezpečnosti ruských vojáků v Sýrii, ztratí Vladimír Putin podporu armády a v tom okamžiku se mu začne odpočítávat časomíra jeho odchodu z Kremlu. A tak dále. Prostě to je celý článek, který je nastaven proti Putinovi. A hodně tam zaznívalo na Aeronetu, já většinou ty články moc nečtu, spíš se dívám do těch diskuzí, ale prostě informace, zaručené informace o tom, jak všichni v tom Rusku a zejména tedy Vladimír Putin je spolčen s těmi Židy, že on je taky jenom jejich výkonná, tak jako víme, že, jo, že jsou lidé v zákulisí a potom jsou ty jejich loutky, takže on je také jenom jejich loutka. No tak to je buď hluboké, ale opravdu hluboké nepochopení toho, co se ve světě děje. A nebo prostě je to záměrné, v uvozovkách sofistikované, štvaní, či napadání, řekněme to takto, napadání Ruska a Vladimíra Putina. Protože Vladimír Putin asi jako jediný politik na této planetě není loutkou globálních elit. Ale dokázal za těch 20 let, nebo kolik je v politice, tak dobře manévrovat a hrát šachy, až vlastně dokáže velmi, velmi efektivně upevňovat postavení Ruska, pozvedávat jeho suverenitu a on je nyní situačním spojencem globálních elit. Situačním pouze v tuto chvíli, protože ani Rusko, ani my, ani Vladimír Putin, ani nikdo, kdo má trochu citu v sobě a trochu ještě zbytky rozumu, alespoň v hlavě, nechce žádnou válku, natož jadernou. A to si dokonce uvědomují i ty globální elity. Ale je to pouze situační spojenec globálních elit, nejen on, ale i Rusko jako takové. Protože dobře ví, že jakmile pomine ta krize, která nastala díky těm neokonům americkým, takže globální elity opět půjdou Rusku po krku, poněvadž ty jejich plány se nikam nestratily s tím, jak zničí Evropu a zotročí nás tu všechny a Rusko a z Ruska budou jenom brát suroviny a zlatá miliarda nebo půl miliarda, to nikam nezmizelo. Ale odložili to, museli to odložit, protože jinak by svět schořel v jaderné válce. Jo. Takže tohleto mě osobně se dotklo strašně, protože myslím si, že každý, kdo se o to trochu zajímá, tak si musí uvědomovat, kolik tohoto Rusko pod vedením Vladimíra Putina pro svět udělalo. No, já si pamatuju, jak on říkal, že vlastně Rusko to vojensky neudrží tu Sýrii a že to prostě bude další Afghánistán a jak to Putin prostě nezvládne a jak je to, jaké jsou tam tlaky a tak dále. To, že úplně mylně hodnotí ty situace a potom začne říkat za 2 měsíce něco jiného, jako kdyby před 2 měsíci nic neříkal, to je ještě další věc, jo. Ale tohle to je prostě manipulace lidí proti Rusku. Ano.
Jo, jako kdyby nám nestačilo to, co máme denně na talíři od mainstreamu. Takže to jsem k tomu ještě chtěla říct, a jinak tedy, jestli Martine souhlasíš, tak Můžeme, to abych, já bych s kauzou VK skončila, já bych to taky... protože už jsme asi řekli všechno. Jasně. Takže já si myslím, že to je, co jsme řekli, je to podstatné, a teď je na lidech, jak s tím naloží samozřejmě a tak dále. My jsme, já řeknu tady, my jsme opravdu pro ty lidi, kteří skutečně nějakým způsobem přemýšlejí hloubavě a neberou to na takové té emoční prostě bázi. Ano, samozřejmě ty emoce, samozřejmě člověk může to taky vnímat, ale měl by si trošku ty fakta ověřovat a srovnávat to s časem, jak to skutečně, když někdo něco řekne, a potom se podívat, jak to skutečně dopadlo. Takže asi takové, a já myslím, že bychom to takové uzavřeli, no a můžeme se vrhnout třeba ještě na nějaké jiné téma. Takže tak ono, my jsme dneska říkali, že budeme vysílat hodinu, teďko už je po 22. hodině, já tam totiž mám, ano. Mám Johna Perkinse, závěrečný díl z povědi lovce ekonomik, a je to dnes delší, počkejte, tak. Já se podívám, jak dlouho to trvá, hodinu 24 minut, takže abych to stihla odvysílat ještě než lidé usnou, poněvadž je o to velký zájem, ano. O to vysílání. Jinak ty říkáš ještě nějaké další téma? Jestli aby si to stihla, tak to můžeme pro dnešek ukončit, a já teda, když už jsme teda byli u toho Aeronetu, u pana VK, tak si přece neodpustím písničku z Farmy zvířata, protože myslím si, že máme taky smysl pro humor, vy třeba naše aprílové bleskové zprávy, tak my si dáme písničku o vlastně panu VK, o tom prasátku Napoleonovi a jeho farmě Aeronetu, takže taky bychom jim mohli zahrát, a já se s vámi loučím, vážení posluchači, Iveto. Já se samozřejmě také loučím, přeji vám krásný večer, krásné dny a hlavně přeze všechno pevné nervy, ale i optimismus. Je to potřeba, pracujeme na tom, vy nás podporujete, posloucháte nás, když můžete, pošlete nám nějakou korunu, abychom měli na provoz rádia. Nejsme v tom sami, je tady SPD, jsou tady další vlastenci, je tady zaplať pán Bůh to Rusko. Takže nepropadejme, přátelé, žádné bezmoci nebo beznaději, dělejme každý ve svém okolí, co můžeme, a ono to půjde, prostě to půjde. Tak. Já děkuju, hezký večer, vážení posluchači, Veto, děkuji za spolupráci a všem také našim posluchačům, takže hezký večer, vážení posluchači. Hezký večer, naschledanou. Naslyšenou. Tak, a my si dáme tu písničku, kterou věnujeme panu VK, alias Napoleonovi a jeho kolegovi Pištíkovi, Tapinovi a také panu administrátorovi, takže to je písnička pro vás a je to písnička, kterou si naprosto zasloužíte, a všem našim posluchačům hezký večer.